Ahoj, v dnešním videu bych vám chtěl představit hlásiče TX2, který jsou v provedení 3+1 a 2+1 a lze k ním přikoupit i hlásič, který lze spárovat s příposlechem. Sada 3+1 je opatřena třemi hlásiči ve třech barevných provedeních. Na hlásiči se nacházejí 4 tlačítka, z nich jedním se zapíná a volí hlasitost. Pak je senzitivita, citlivost, tón a čtvrtým tlačítkem zapínáme poziční diodu. Na horní straně hlásiče se nachází 2 diody, z nichž levá indikuje záběr a na pravé straně se nachází paměťová dioda. V sadě se nachází příposlech, na kterém jsou 2 tlačítka. Jedním se zapíná příposlech a druhým se mění hlasitost příposlechu. Jinak příposlech i hlásiče jsou napájeny 9V baterií a dosah je mezi 150 až 100 metry.